Takže 19. září 2013 ráno, 9:45, konečně se protrhaly trochu mraky, tamhle je i trochu sluníčko. Martin přijel jako vždycky pozdě. Trošku jo, no, přiznávám se, ale stejně by to bylo předplatný. Žádný stres. Roman je ještě ve spodňárách, takže nás to nemůže zastavit. No Martine, ale já ty šroupy nemám. Já se potom podívám. My totiž budeme cestou asi dělat ještě výměnu brzdových destiček. Podzimní slunce praží, skrz řídky stromový, benzín už brzy zdraží, motorka chce na výlet, do díry od kanálu padne kolo chromový a víkend od penálu končí zdejší svět. Rohlejs už je připravený k odjezdu, už to tady túruje. Já jsem se totiž od začátku nezmínil, že jedu s tímhle Rohlejsem. Tak Alexi, jeď a vrať mi to. Trošku za to tahá, no. To je správný, tyjo, taky bychom nikam jinam nedojeli, že jo? Až se zima zeptá, jak prořídly stavy, trochu jí to zdeptá, silnice je samej let, po jarním dání, motorky to taví, zvednutý sání, na doraz to musí jet. Motor táhle chvíle. Tak 20. To je myslím, že pátek ráno, jsme v kempu v Mako. Tady vedle máme nějaký husy nebo co. Tady v tom domečku jsme bydleli. Tam Roman ještě hnípe, už je asi 8:30. Tak já jsem se vydal dělat trošku servis na motorce. Namazat řetěz musím. Pustil jsem si muziku, jediný místní rádio, to jsem chytil. Sluníčko svítí. Obloha je modrá. Trochu jí to zdeptá, silnice je samej let, po jarním dání, motorky to taví, zvednutý sání, na doraz to musí jet. Motor táhle chvíle, Dafo divně šílel, z Hondy během chvíle, zůstaly jen krámy. Lehce na mě sáhla, potom kosu stáhla, dvě zkroucený táhla a na helmě 3 šrámy. Táhle chvíle, Dafo divně šílel, z Hondy během chvíle, zůstaly jen krámy. Lehce na mě sáhla, potom kosu stáhla, dvě zkroucený táhla a na helmě 3 šrámy. A tamhle jsme my. To je nějaký dobrovolník se tu žení. A Roman hledá furt benzínku. Stejně pojedeme, dokud nám benzín vyjde. Já debil, ty symetrika. Starej se laskavě o samopal a já se postarám o volant.
Vracím se za nevěstou, špalírem bílejch myší, tlapičkama s úctou dělaj AV. Přešel jsem celý město, před domem se stiším, za dveřma si ještě loknu zláhle. A tak ona vyměnila zámek, naletěl jsem jako stará kapka, za ty roky už se trochu známe, předposlední kapka, aspoň teda počurávý vítr a na plivu na červený bodky, za dveřma ať bestie ta vítá. Co jsi tam našel? Našel jsem tady českou známku, napsáno Česta je cíl, má samozřejmě bavorácká značka a pod ní Triumf starý. Ale jako kdyby věděli, že jsme tady. Že to je Triumf? Ne, to je Triumf, Martine. Jo. 100%. Zvlhne objektiv, tak uděláme trošku širší záběr. Je vidět na 300 metrů, 200 metrů. To je dobrý ještě. Občas se zdá, že máme píchlý gumy, ale pravda to není. Klouže to. Takže jsme zase o kus popojili ve výstupu na garáž a potkali jsme několik aut, který měli totálně zapadaný sněhem střechy a stírali si s ní stěračema. Roman mi ufrnk trošku, protože jsem zastavil, abych tady nafilmoval tady ty schody. Tamhle jede. Asi to bude vidět. Ještě se podívám, kolik je teplota. O, je tam 0. A jedem pořád nahoru. Takže jsme v Transylvánských Alpách, někde na kopci a nevíme, jestli se máme otočit, anebo jet dál, ale největší pravděpodobností to bude naprosto jedno. Tamhle za náma je ten tunel, kterým bychom měli projet na druhou stranu. Ani není vidět díra do něj, je to odsud asi 30 metrů. No a dohlednost tak kolik? 40 metrů? No, zhruba. Zhruba 40 metrů, no. Maníci tady sice prodávají tyho suvenýry, ale musí si proházet cestičku ke stánku. A chtěli, aby jsme jeli na tohle parkoviště, trochu jsem se bál, že už se tam nerozjedu. Můžeme si dát tamhle vařenou kukuřici, nebo co? Já jsem vlastně hrozně citový a nedovedu to překonat. Já, když vidím včeličku, pardon. Co jsem to říkal? No to o té včele. Noci někdy nespím a civím do zahrady, se zástupem lidí kolem nevím si už rady. Asi spadnul řemen do převodu totál, delirium tremens a já se tak rád motal. Doktor Josef Goebbels na terasu pajdá a na vaně jsou bílí myši, mezi nima Aida. Možná Caligula přijde s Messalínou, doufám, že se zula a nepoškrábe lino. Je tady Čingis Khan, rumcaj si cipísek, koktejl je namíchán a myši diví se, je konec. Jo, tak jsme vyjeli z tunelu, zajel jsem trošku vedle silnice a málem jsem se nerozjel. No teda já jsem se nerozjel, ale pomohli mi nějaký ochotní Rumuni. Ujel jsem asi 10 metrů, ujelo mi přední kolo a hodil jsem držku, takže mě všichni pomohli postavit a dotlačit motorku pod první střechu. To je tady. No a teď zase čeká úsek. Roman má drapáky, tak tomu to přední kolo tak neutíká. prostě zkusím to, neříkám, že to dám, ale zkusím to. A musíme po kouskách sjet asi o kilometr až kilometr a půl, kde prej už je jenom břečka. A po 5 až 7 kilometrech už je prej sucho. No, to jsem celý rád. A sluníčko, ne? Tak jdeme na to. A to jezero, co tady nahoře má být, jsme vůbec neviděli. Protože je vidět asi tak 30 metrů. Ale teď víme, že se úspěšně naplňuje vodou. Ty vole. Já se asi budu muset slíknout trošku. Nedělej to.
Je mi horko. Tady mám ještě zbytky sněhu zapíchlý pod padacím ránem. Je konec pásmu dní, ráno už nespatřím, vesmírek zástupní, na můj prst nepatří, padu si na poušti a skočím. Takže Roman jde na to. Vylezu na poušti, ráno mě nenajdou. Je tady Čingis Khan, rucaj si cipísek. No, takhle šikovně se na to myslí, takže teď jdu na to já. Je konec pásmu dní, ráno už nespatřím. A teď mi palce. Dalším pokračování reportáže Bachara. Já jsem přeskákal z jednoho tunelu do druhého přes 10 cm sníh. Teď půjdu přetlačit Martina zkusit, protože jeho slajdy to nedávají. Konec švandy. Mosty skončily a čeká nás poslední, nevíme jak dlouhý úsek dolů. Ale máme za sebou tak 500-600 metrů. Je dobrý, že už nejezdí žádný auta. No zatím, tyjo, tady se něco vynoří a Martine, já si dám vodu, jo? sami jsou rádi, že se hrabou do kopce, dej si. Tady je nějaký gvardia něco, tahá na laně golfy a podobné šroty, který se tu nevyštrachají. A jenom nás pozoruje, jestli už jsme se dostali do prostoru, kde je jenom asfalt. No, na to, že to je jižní strana, Něco jede. na to, že to je jižní strana, tak to tady je nějaký zapaden. Audina nebo Kia. Mně to jedno, hlavně, že nás to nepřejede. Takže Ford. Tak počasí nám se trošku probírá, aspoň tady, ale auta to nevyjíždějí, ty to tlačí lidi a tamhle kolona. No, to nám nejde zrovna pod kůži, protože my bychom potřebovali volnou cestu. Ještě to dobu mrknout. Tomu říkáme spolupráce. Viď, Martine? Aša. Tak asi půjdeme na to. Poslední záběry před nejtvrdší částí. No, teď se dostal na asfalt. Takže tady máme Martina, jak točí, že se nám lepší počasí. Máme tudy někde bychom měli jet dolů. No. Takže jsme někde nahoře, není nám zima, je nám horko a je tady sluníčko a krásná modrá obloha. No, jak to vždycky kecá. Jenom částečně. Určitě je nám to horko. Ale tam možná svítí sluníčko na druhé straně. Na tu paseku. Ptal se mě nějaký pán, jestli jsme přijeli z druhé strany. Zdálo se mu to divný. A předtím jsme potkali nějakýho bikera na 800 BMW a ten mával, že to zdal. Máme ze zhora od toho baráku jsme přijeli, no. Takže z nejhoršího jsme venku. Na druhé straně, na té jižní, průsmyku Fagaraš. Projeli jsme tím tunelem a jestli jsme si mysleli, že cesta nahoru stála za prd, tak cesta dolů stála za 2 prdy. Protože nám to uklouzávalo neustále. Já jsem hodil hned z čerstva 1 tlamu, ale pak jsem podhustil přední kolo, tak už to docela šlo. Roman mi první metry pomohl, že mě přidržoval. I nějaký Rumuni se trochu přidali. No a poslední, já nevím, kilometr už jsme jeli celkem soběstačně a bez úrazů. No ale musíš taky říct, že se nás ptali, jestli jsme byli 3 a my říkáme, že 2, a oni říkali ten jeden, ten to zdal. A měl z nás asi na to nejlepší mašinu. No 800 BMW, no
No, záleží, jaký měl obutou. Vanej kluk, viď? No, mával na nás, tyjo, že to je kravina. Tak já vám Tady ty lidi nás už asi 4krát předběhli, jo, při té cestě dolů. A jsou stále před náma. Tady Stále před náma, ano. Jo. Ty budou dole v hospodě dřív než my. Jo. Ale my už jsme, Martine, dneska ujeli nějakých 30 km tady. No, to je krása. No. To byl záběr teď na nic, protože jsem se koukal, kolik kilometrů. Martine, není nic vidět, vypínám. Jo. Já jenom chci říct, že mám rozbitý telefon, Nikolko, jo, takže jsem ti volat nemohl. Nefunguje prostě, asi zmrznul. Tak ahoj. Papa. Přátelé, kamarádi. Doma nahoře někde jede Martin. A už ho vidíme. To je dobrý. Poměli se akorát. Tady. Mazutu houkají sovy, keltové pijou jako závod. Biskupa hodili psovi, málo kdo dojde až na záchod. Ženy se smějou a piští, ve vlčím měchu je opium. Takže co asi teď můžeme dělat, když už není sníh? Martin potřebuje jet zase trošku rychleji než 40 km/h, tak musí dofouknout kolo. A to, co má Martin, to nemá žádný jiný motorkář na světě. Martine, řekni, co máš. Já mám prostě kompresor sebou. Ale přímo v motorce, podívejte, on vytahuje hadici, která mu došáhne přesně na přední kolo. Tak by byl trapas, kdyby mu 10 čísel nedošahal, člověče. Což znamená, že my tady na tom výletě můžeme píchat, co to dá. Jo, Martine? Mně se ten kompresor hodil. To vypíváš to moc. Lepší míň než víc. No. A tamhle jsme přijeli. Martine, kolik tam bylo centimetrů sněhu? Typni, já bych osobně řekl 10. No, do 10, no. Ale to bylo tě stačí na to, aby si člověk rozbil trošku. Když to viděl si na těch autech, že, který teprve slyšeli dolů. Pomalinku tamhle jedou auta, ano. A tady pojedeme my. Dokážete si představit, kdyby bylo sucho, jak bychom si to užili? No ale zase tohle málo kdo zažije. I když třeba pro pana Paštiku vzkaz se mnou to zažije vždycky každý. Protože když jsem byl s panem Paštikou a opák jsme jeli za Tondrou, v létě padal sníh. Když jsme v srpnu byli s Paštikou v Tatrách za Erichem, padal sníh. Takže za to nemohl pan Paštika, jak jsem si myslel. Ale rohlík se mnou prostě už nikdo v létě nikam jezdit asi nebude, že ne, Martine? Neslyším? Buď rád, to si fakt poslechneš. Tak ahoj. No, nevěřili byste tomu, ujeli jsme 20 kilometrů a podívejte se na to. Tadyhle nádherný jezírko. Tady si Martin z kalhot vyndal to, co nestihl. Triumf, který má nafouklou gumu, ale vrže mu řetěz. A bavorák, který ho 3 roky nikdo nenafukoval, nikdo s tím nic nedělal, prostě jede. A tady je Dá se až neuvěřitelný, že tady dole trošku slunce. Hejď? Tak Martine, přežili jsme. Přežili jsme, paráda, zážitek. Tohleto. Na dost, Marti. Doufám, že mám aspoň jednu fotku, kde jsem vidět, tyjo. S motorkou a se sněhem. Musíme se Martin. sem ještě někdy v životě vrátit, protože já jsem chtěl vidět to jezero, který má být nahoře
Já vzhledem k tomu, že dohlednost byla 30-40 metrů, Oni ho totiž odstěhovali. žádný neviděl. Oni ho dneska odstěhovali, no. No. Pomalu nebylo vidět z jednoho tunílku na druhý. Zlatý enduro obutí. Víš, Marťo? No a mě pomohlo snížení tlaku v pneumatice. A teda jsem si myslel, že ne právě, no. Ale když to tak říkáš, tak asi to bude ještě jsem pravda. to měl ubrat vzadu a bylo by to, myslím si, dobrý. Jako. Jo. A myslím, že jsme to prodali dobře. I policajti nám chtěli pomoct. Can I help you? A já mu říkám no. Ani se mu neřekl děkuju. Prostě drželi jsme motorky. No my vám musíme říct, jak jsme to těšili. Na neutrál, bez motoru, na jedničku a to už jsme brzdili spojkou. Veď, Marťo? Dobrý. Bylo to dobrý. Tak jo, Martě, pokládám. Tak Martine, je to 1-1. Jak to? Taky jsem si uštvál. Jak to? No, byl tam prach. Jsem sundoval motorku ze stojánku, šláhl jsem se a už jsem ležel. Stane se. Stane se, no. Čeká je sousední opidu, legie Říman ubloudí, bezradně v hlubokých lesích, keltové udrůjda loudí, lektvary, který se pijou, až neví se Julius na pilu tlačí. Takže teďka jsme v penzionu Bogdan na kraji města Novaci. Dnešní den jste viděli asi, jak probíhal na předchozích videích. Ku podivu na večer se vylepšilo počasí, takže dokonce i trošičku sluníčko svítilo. A tady vlastně začíná ta krásná cesta Transalpína, která má nějakých asi 130-140 km a vede zase zpátky přes ty hory, ale nemělo by to být taková nadmořská výška. No. Sice paní domácí tady nás straší, že tam taky je sníh, ale my tomu nechceme věřit a zítra musíme zpátky přes hory na severní stranu, aby jsme se mohli začít pomalu vracet domů. Takže teď si tady hodujeme v penzionku. Máme tady místní pivo, měli jsme dobrou večeři a uvidíme, co ráno. Ráno bude prý bohatá snídaně, pivo Ursus, což je teda rumunský medvěd. Takže medvěde, tebe tady chlastáme. No. A je docela dobrý. Je dobrý. Takže ráno moudřejšího večera doufejme, že bude pokračovat počasí v tom tónu, jako bylo dneska na večer. To znamená místama i slunce a hlavně, že nebude, doufejme, padat sníh na celý té trase, než dojedeme zase na tu severní stranu tady těch transylvánských hor. Tak zítra pokračujeme. Ahoj. Ahoj. Tak máme 22. ráno, je neděle. Tady v tom penzionu jsme bydleli, konkrétně tamhle v těch dveřích. Jak vidíte, je krásný počasí, takže vyrazíme na Transalpínu. Bohužel jsme zjistili, že Transalpína má vyšší sedlo než včera projetej Fagaraš, kde bylo teda sněhu na nás dost, na naše silniční pneumatiky rozhodně. Takže uvidíme, no, zkusíme to samozřejmě. Jsme o nějakých 150 km víc na západ, tak třeba tady bylo počasí jiný, že jo. Paní sice tvrdí, že tady sníh je, ale nemusí to být taková katastrofa. Máme dosouším věci. Tam někam pojedeme, no. Tak. Vrátit se můžeme vždycky, že jo. Teďka jsme překonali asi 900 výškových metrů během asi 10 kilometrů. Krásná zatáčkovitá silnice se suprovým asfaltem, takže paráda prostě.
něco pro motorkáře. A krásný počasí k tomu. Ale víc na sever asi nás nečeká nic pěknýho. Teda co se počasí týče. Tak jsme někde uprostřed Transalpíny. Zhruba, dejme tomu, 1500 metrů nad mořem, takže je celkem pohoda. A počasí je docela dobrý. Zrovna tady to je úsek s horším asfaltem, ale jinak je to tady spíš nově postavený. A tady je takovýhle krásný jezero. A tamhle odsud jsme přijeli. Tady je to zrovna nějaký rozestavěný, ale jinak je tady většinou úplně nový asfalt. Víte, Romane? Určitě. Povrch úplně suprovej, kam se hrebeme na ně. Krása. Romane, nemysli furt na to žrádlo, koukej na tu přírodu. On tady vidí trdelník. No, to jsou nějaký místní lidi. A nebojte se, oni tady mají vlastní chlapy. A jsme na přehradě, tak tohle to je hráz a dole je odtok. Asi se sem nemá chodit, nebo co? Bůh ví, co to je za nápis. Wow. No tak to jsou takový rumunský slapy, tohleto. A Roman se zase pokouší něco nafilmovat. Dej to dolů, ať tě vidět tvůj obličej taky. No vidíš. Já budu mít samý záběr, jak máš před obličejem ten telefon. Krátký jazyk. Hele, náš kámoš. Modlitba stoupá na oblacích pěny, není tak hloupá, brody zasvěcený, velekně sláhlý, dlaně rozevírá, andělé dáví a z hůry padá síra, na nebe vstoupí tahle prosbička krátká, a že nejsou soupí, tak jí nezabouhnou vrátka, splněná přání, brzy se vrátí, a to čekání kolo fernetu zkrátí. Koňavý holky, karty, placatý káry, hory, motorku, řízek a lakovaný máry, prastarí vína, stříbro, humy a slávky, a belovi od kokajna sociální dávky. Bráno vypádlo a rum pro korporána, přebíči na recepci, překvapení z rána, moře do písku, sobě malý pole ropy, a aby tu tři sestry dlouho zanechali stopy. Štěkotu psímu odpovíme sborem, nečuchat k vínu a před půlnocí s Bohem, srpnový kůže a minimální šaty, riskujou úžech a tak vytáhli paty. My už to víme, nic není podle plánu, tak tu sedíme, nakloněni v lámu, ve stavu nouze, koupeme se v řece, čekáme dlouze, kdyby jednou přece. Koňavý holky, karty, placatý káry, hory, motorku, řízek a lakovaný máry, prastarý vína, stříbro, humy a slávky, a belovi od kokajna sociální dávky. Bráno vypádlo a rum pro korporána, přebíči na recepci, překvapení z rána.
píči na recepci překvapení z rána. Moře do písku sobě malý poler ropy a aby tu 3 sestry dlouho zanechaly stopy. Jen přijď, ty oceáne temný, jak duše má, z vln tvých teskný stendých a zoufalost moji dobře zná. Hezký verš, odkud je?